Všichni mobi jenom dál v portálu. Dělali jsme v podstatě tutoriál, máme obě dvě části zbraně, takže můžeme dávat oba dva portály. A na tyhle ty povrchy prostě portály nejdou, portály jdou jenom na tyhle ty portály. Písk, šum, písk, bum. Já přesně. Zdá se, že tato část tohoto zařízení je jaksi rozbitá, že? Hop, pro jistotu si dám novej pod sebe, protože já jsem schopná všeho. Kostka! Kostka? Kam spadla kostka? Zůstala tam nahoře? A jasně, teďka mi to vystří. Proč jsem to nemohla dát? Tak jo, a teďka, jak říkala GLaDOS v minulém díle, speedy thing goes in, speedy thing comes out. Wow! Bezvadný jsme tu, no já jenom, že se budu se vrátit tam na dole. Teďka, jak já se tam vrátím dolů? Moment, nechte mě přemýšlet, nespadni bez kostky. Můžu dát tohle sem? Můžu. Já si vezmu kostičku. Ich. Super, ta kostka tam zůstala, vyřešeno, hopsík. Zase abych tam měla přesně pod sebou, abych si mohla být jistá. Tak, kostička, otevři mi dveře, drahoušku, děkuji. Teď se dáme tamhle, nejsem já to nejinteligentnější na celém světě, pravděpodobně ne, protože spoustu dalších lidí. Už to začíná. Tady začíná právě příběh. GLaDOS se nám začíná rozbíjet. To je ten počítač, který nás provádí celým tímhle tím testovacím zařízením. My se tady učíme, naučili jsme se teda používat. A tady v té hře, to je jako, všimněte si toho, jak úžasně je tady udělaná fyzika. Protože prostě funguje. Jo, není to jako, že teďka se v poslední době, mám pocit, že se dělaly hry hlavně jako o tom. Že jako jestli potřebuju, tak můžu kdykoliv omdlit. Určitě. Já mám se mi nechá, no nevadí. Každopádně já potřebuju kuličku dostat sem jasně, takže tady takhle jeden a tady druhý. Kulička. No a jak já se pak dostanu tamhle nahoru? Já tamhle můžu propadnout z hora. Tamhle je další rádio. Tamhle je pode mnou láva. Proč je tady ta celá jako testovací centrum udělaný na lávě? Jo, a počkej, ale já potřebuju. A, tak tohle bylo těsný. A, ne, jsem tam už byla. To je. Dobře, a pokus číslo 2, tentokrát trošku promyšlenější, nejenom náhodné skákání. A co, že jsem to řekla? Hodem, teď ještě to stihnu. Jo, dobrý. Tak já mám kostičku. Jakože nejdřív ji mám dát tamhle? To je to, co mi říká hra? Když ji takhle tam dám? Dobrý. Super. A druhou kostičku vezmu kde? Já ty si otevřela půlku dveří. Potřebuji ještě? Já nevidím žádnou druhou kostičku. To je, počkej, když se dostanu zpátky tam. Jasně, já si můžu vzít tu. Tamhle tu kostičku asi. Když si tady nechám, modrý portál si tady nechávám. No, blbý, že asi. Oranžový portál si tady nechávám. Takže bych tam mohla dosáhnout? Ne? Dobře, no tak ne. Takže, počkej, a oranžový jsem si tam nechal, že modrý dál sem. Ahohoho, jsem tak chytrá. A teďka já ji tady sice dám, a teďka ji tady dávám rovně, ale ona tamhle spadne. Whoops. Se to otočí gravitace, že jo, samozřejmě. No to je prostě fyzika.
jako na fyziku je tato hra fakt jako hustá, no to naučit se. As I previously mentioned, required test protocol, we can no longer lie to you. When the testing is over, you will be missed. Bude se nám stýskat. Dobře, díky. Jakože, to jsem chtěla říct. Nepijte z fontánek, speed thing goes in, speed thing goes out. A všechno se mě snaží zabít. Dobrý. All subjects intending to handle high energy gamma leaking portal technology must be informed that they may be informed of applicable regulatory compliance issues. No further compliance information is required or will be provided, and you are an excellent test subject. Jsem úžasná. Počkej, tady byly schody před chvíli. Jo, protože já potřebuju někam doletět, protože speedy thing goes in, speedy thing goes out. Možná potřebuju tady pro kostičku se dostat. Asi. Trošku vedle. Nevím, nejméně jako se pro kostičku dostala, což je jako... Už jsou tady zase schody, dobrý. Což znamená, že jsem to udělala dobře, to je to, co jsem potřebovala, očividně, ale... Se jsem tamhle nahoru. To tam očividně potřebuju jít. To by mě zajímalo. Slyším rádio! Já to je jenom odraz na stěně. Tak jo. Tady umřeš strašnou smrtí, říká. A, jasně. Říká, tady někde bylo rádio, ale. Tamhle je! A? Tak jako našla jsem všechny rádia, no. Nebudu se snažit je získat, ale našla jsem všechny. Mohla by prosím jít nahoru zase tamhle ta věc? Jo. Takže tohle je jako na čas, jo. No tak to je super. Nemůžu prostě... No jasně, já jsem to mohla celý... Proč to dělat jednoduše, když to jde složitě, že jo? Tak jo, tady nechám modrej. Jo, jasně, protože cestou tam jsem to mohla. No tak technicky... Technicky, kdybych se nenechala zabít tady míčkem. Ne, počkej. Ještě, že se to ukládá. Tak kdybych se nenechala... Což znamená, že já si tady můžu nechat? Čekej. Já tam dám modrej nahoru. Jo? A teďka si to prostě zase přeskáču, protože jsem strašně dobrá a agilní, takže můžu si počkat, než se to znova zvedne. A jak je tohle výborně učit člověka o nějakém momentu překvapení, to taky, ale jako o nějaký síle a běhání a ty potřebuji oranžovej. Yes. Very good. A complimentary victory lift has been activated in the main chamber. Jsem fakt dobrá a complimentary teda jako beru si sebou kostičku. Počkej, ono se to tamhle rozbilo, zůstalo to otevřený. A kostička taky neprojde skrz. No nevadí. Ale zkusili jsme to. Zkusili jsme ji zachránit. Chudá kostička. No, každopádně. Já už si vlastně vůbec nepamatuju, jako vůbec nepamatuju příběh této tý hry. Očividně se něco rozbíjí, protože GLaDOS udělá uiii. Ale co se děje? Proč se to rozbíjí? The enrichment center is committed to the well-being of all participants. Cake and brief counseling will be available at the conclusion of the test. Thank you for helping us help you help us all. Thank you for helping us help you help us all. To je hezký. A jasně, já jakože musím... Aha. Takže já tady musím jako vyskočit a proletět tamhle, že jo? Whoopipu! Tadyhle ta věc ničí všechny moje portály. A já ještě to tam nebylo přeložení, ale říkala, že na konci testování bude dort. Může se těšit na dort. Hej, moment.
Tady to všechno ničí. Jo, jasně, kulička umřít. Tady to všechno ničí moje portály. Ale možná teoreticky. Počkej, jako když to uděláme takhle, necháme si tady prolítnout kuličku. Ona proletí až sem. Já si tady proletím. A dá je. Jo! Tak to nebylo tak těžký. To já jsem to tady promýšlela. Na mnou můžou sedět lidi a sledovat mě, ale nikdo tam nesedí a nesleduje mě. Znamená to, že už to nejsou žádný lidi? Znamená to, že všichni věci jsou mrtví? Znamená to, že jsem v opuštěné testovací... testovárně? Tam můžu jako nahoru. Jenomže potom teď nikam neskočím. Takže já se potřebuji asi tady... To je málo. Na to bych proskočila skrz. Ale možná. Možná můžu si tam hodit ještě jeden a jít jako jednou a podružně. A ne, já jsem si. No jasně, že jsem si tam dala ten blbej. Počkej, tak já si tam dám. Ne, já dělám sami špatný rozhodnutí ve svém životě. Tak dobrý, takže modrý dávám pod sebe. A ještě modrý. Skoro. Já si myslím, že je ta cesta, krát musím dát správně, musím dát trošičku jako šikmo, protože tady fakt jako funguje veškerá fyzika, která funguje, možná jako sem. Ale toho stejně sem nemůžu si předpřipravit, protože tam ho potřebuji. Nevadí. Neposlouchejte mě, co říkám, to a jo. Fyziku to já umím. No, ale teďka jako, jak já se tam? Dobrý den. Aha, tudy ne. Jak já se tam teďka dostanu? Jo, jestli, protože já skočím. Aha. Já budu muset vytvořit nějaké jako... Dobrý. V klidu. No jo, jenom, že ty zase teďka jako ty tady, on tady totiž, člověk by si řekl, že by to šlo udělat jako takhle, že prostě do jednoho vletí, druhým vletí, jenomže ona tam vylítá pod úhlem. Což znamená, že já potřebuju, halo, kuličku potřebuju v první řadě. Dobře. To se taky nepovedlo. Jo, jasně, protože je. Jsem asi, počkej, já jsem prostě pomalá jenom. Nebo ne? Jo, ne, tohle ne, tohle totiž to, jo, protože tam dávám špatný portál, že jo, ježiš, já jsem pitoma. Nevadí. Wow! Dobře, tak tohle to jsem úplně nečekala, ale povedlo se to. Tak já se teď potřebuji dostat zpátky. Halo? Já se můžu dostat zpátky. Si nemůžu jen tak jednoduše, to musím zase. Ale tady to nebude dost vysoko. Já se obávám, že toto nebude moc vysoko na můj. Na můj trik se špičatým kloboukem. Jo, tak je to dost vysoko, dobrý. Dobrý. Jsme tu. Haha! Tak jedem. Ne, jedem. Já... Spočka na další. Protože proč ne, že já jsem doufala, že mě to jako popoveze, ale očividně ne, já musím jít tamhle tím směrem, já vím. Hop! Ne! Dobře, budeme vyskakovat z díry. Dobrý. Toto to bylo stresující. Já si myslím, že tohle bylo rozbitý, jen počkej, až to hodím tamhle ty kyseliny, nebo co to tam je dole. Tak jo, jsem trošku možná naštvená. Jo, počkej, to mě může teďka úplně kdykoliv jako trefit. Jo. Od čeho se to odráží, nevím. Ne, tamhle nemá. Já tamhle to ještě potřebuji nějak jako otevřít asi. Wow! Aha, to jsem nečekala, že se tohle začne zvedat ve chvíli, kdy na to vlezu. Dobře.
Tak, šňuf, a tohle má být až jako druhý. Jasně, super. Tak tohle to ne. A cože se to vlastně otevřelo? Nevážně, co se otevřelo? Nevím. Jo, já totiž potřebuju obě! Aha, jasný. Jasný, chápu. Takže já se musím dostat... Nevadí, já už jsem celá dělat, já sledujte. Nezvaný, tyhle se vracejí dolů. Tak já potřebuju jedno, jo, já tamhle přibližně. A na tím vejdu nahoru. Budu doufat, že to je dostatečně blízko. A teďka, co já potřebuji udělat, je, že já si tady potřebuji dát druhý portál, jo, dobrý. A zmáčku jeden čudlík, žum, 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 a druhý čudlík, super, teď jsem to otevřela. A teďka musím zmáčknout tamhle ten čudlík a teďka to musí hned rychle proletět. No tak, no tak, no tak, no tak, kuličku, jdu na kuličky. Vidíte, jak tam, jak tam lítá? A až teď se rozpadla. Ne! Přestaňte, dobrý. Ty kuličko, lítejte mezi těma dvěma. No ale já teď... No tak jako teoreticky bych to mohla stihnout, když to udělám takhle, že? Super, otevřeno. A teďka hop a hop. Ne, kulička je zase tam, výborný. Já tam musím dát ten správný ten. Portál. No jo, no, no tady... Můžeš umřít, prosím, díky. Tak jedem znova. Jedna, druhá. První tamhle a druhý tamhle, aby nám ta kulička neodletěla nikam, kam nemá. Super! Můžu darovat své orgány pro fond sebevědomí dívek? To jsem si vždycky přála. Vemte si všechny moje orgány! Udělejte z nich sebevědomí! A narvěte ho do dívek. Narvěte ho do dívek. Tak jo, teďka už jsem úplně ztracená, co se týče příběhu, vůbec jako nevím, co se bude dít. Byl nám slíbený dort. Všichni víme, že do... Due to mandatory scheduled maintenance, the appropriate chamber for this testing sequence is currently unavailable. It has been replaced with a live fire course designed for military androids. The enrichment center apologizes for the inconvenience and wishes you the best of luck. Či se mi omlouvají za to? Testing apparatus destroyed. Searching. See your stress. No, super. A tamhle ten už si mě všimnul. A ještě štěstí, že je tady za mnou. Pojď, pojď se mnou. Naschledanou. Ne! Já jsem se asi dost blbě dala ten portál tamhle pod nohy, že jo? Au? Kdo mě trefil? Ty jsi živej? Ty jsi ještě živej? Hm. Jo, to je asi debilně, že jo? Počkej, já potřebuji, aby si spadnul trošku z vejšky. Au! Já ti nenávidím. I don't hate you. Oni jsou tak rozkošný. Kdyby se mě nesnažili zabít, tak se možná je vezmu domů. Tamhle něco je. Mám tě! Pomoc! Pomoc! Tak já tě položím, ale jsem. Ah.
Jestli si toho dělá na hlavu, no tak výborný. Počkej, tam nebylo něco? Aaaa, jasně, já jsem měla skočit na ně, já jsem se k němu neměla plížit ze zadu. No, nevadí. Můžu tě? Můžu se? Jo! Můžu se, tajemství! Tajemství! Dorty lež! Ahoj, můžu tě mít rád? Can I help you? Můžu vám pomoci? Skvělej dort! Výborný! Aha. Tohle to jsou ta místa, která ne každý hráč portálu viděl. O kterých se nemluví. O kterých se mluví jen v těch nejtajnějších kruzích. No jsou dveře. Můžu se nějak dostat těm dveřím? To asi nemůžu nic, co? No nevadí, no. Jo, můžu se tady proplížit. Tak, vezmu si sebou kostičku, díky, díky. Tak, a kostička mi pomůže. Ty, on ještě ze zadu. Tady asi umřu. Umřela jsem? No hard feelings. Aha, jasný. Au! Jdu schovávat za kostičko. Čup! Ah, tam má nějaký kostička. Nenávidím. Wow. Risko, dobrý. Tak jo. Můžu se... Co to bylo? Cože? Beru si svoji kostičku obranou a jdeme na to! A jdu na mě ze dvou stran! Dobře, možná bych to měla vyřešit skrz portály. Are you still there? Pořád seš tam? Aha, jasně, tamhle je nahoře jakože ukázáno, kam mám dát portál, ale ty na mě nekoukej, ale holka. Ne! Víte co, prostě pak je... Tak, vyřešeno! Žádné, ano. No hard feelings. What? Co? Ne, já to proč? Ne, já jsem myslela, že... Už to mám hotový. No nevadí. Tak jenom znova. Já jsem položit kostičku. Ale neusnout na vavřínech. Já jsem se totiž příliš nechala unést tím, že můžu tamhle zničit. Hello. Cíl ztracen. Ale si můžu vzít zase další kostičku, teď já tady mám milion kostiček. Jak to, že there you are? Třeba tuhle si vezmu, já tady mám kostiček. Můžu se zrozbila hrneček, že tady všude je ta krev moje. Ale jako krvácím červenou krev, tak... Ne! Třeba ještě jednu kostičku. Já mám asi úplně špatně, jo? Jako možná dost pravděpodobně by se měl použít i portál, k tomu, aby se člověk skrz tohle to dostal. Ale jako ve chvíli, kdy si můžete udělat prostě bariéru. Tak proč? Tak je výborně, díky. Super.
Ne, ne, já už tam dávno nejsem. Čau. Oh. Dobře. Tak jemně se podíváme, když tam vlezem zase. Ahoj. Jasně. Jo, dobrý. To se řekla, že jsem ho nechala. Opa. Hele, ty jdi dolů. Dobrý. Well done, víš co? The Enrichment Center once again reminds you that Android Hell is a real place where you will be sent at the first sign of defiance. Jsem Android? Ty jsi asi Android, ale teď krvácím červenou krev? Každopádně, já tady ukončím zase tohleto video, protože už jsme se zase dostali někam trošku dál. Já budu vystřihávat kusy, kde jsem nevěděla, nebo jsem to moc kazila, nebo tohleto, abyste viděli jenom opravdu to. Když to je aspoň trošku zábavný, protože ono není moc zábavný, koukat na mě, jak tam jenom jako sedím a dělám. A nevím, že jo. Takže ono to asi bude dost dobrý. Každopádně, tady ukončím tohleto video, dejte like, nezapomeňte to odebírat, to uvidíme se v dalším videu. Tak já zatím ahoj. Zmátla jsem skoro všechny! Tak ona se tady mezi transformovala zpátky do... Ha! Uvedla jsem správnou odpověď! Jsem se zapomněla, jak krásně vypadá naše drahá opička. Tak.